Hezký den, vážení přátelé. Mohou slova změnit váš život? Mohou vám pomoci získat život bez hranic? 37 prověřených zásad, které váš život pozvednou a přenesou od prostřednosti k mistrovství. Co kdyby existovaly zásady, které mohou zcela proměnit běh vašeho života? Co kdyby existovaly zásady, díky nímž dosáhnete čehokoliv, čeho ve svém životě dosáhnout chcete? Mnoho lidí sice tuší, že existují určitá magická a tragická slova, které buď váš život posunou žádaným směrem, životu svých snů, životu bez hranic, a nebo váš život posunou směrem k propasti, nebo nejlépe k šedému průměru. Ale buďme upřímní. Kolik z nich tato slova, tyto prověřené zásady či principy skutečně zná? A kolik je těch, kteří tyto zásady skutečně ovládá? Ujistěte se, že vy tyto prověřené zásady v podobě 37 magických slov znáte. Užíváte je každý den a váš život tak směřuje správným směrem. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.